ze gewoon zo goed. Dus. Dat is inderdaad een idee. No já se určitě mrknu, no. Děkuju, Ričí. Tak jo, ale kde odjíždíš? Mám tam vodu nebo nemá? Nemám, tam má suchý úplně. Tak mu to dáme. Tady bych to dal před to servo, ne? Jo, čas jsem tady furt. Tam to udělá největší rychlost. Za chvilku jedem. Bude vědět, kolik je největší rychlost. Třeba i chvilková, ale... Jasně. Jo, mám, no. Tak ti to zapíšu, to nejvíc. Největší to zapíš. Pak průměrnou a kolik to nalo chtělo. Jsem čoupný. Telefon tam je. Ty vole, roky, brzké, co to bylo, vole. Jako Milouš, vidíš, co vyndává z vody, vole. Jak si myslí? Ty víš, co z toho vypadlo v té hodě? Co jsi tam vypadnou? Je, hej, mám telefon, vole. Po 5 minutách, ty vole. Zjeze, doplej tady ho mají ryby, vole. Neukazuje. 43, 20. 43, 20. Jo, jo? 43, 20. To je dobrý.